Jsem malinké, jsem Laura. No, ty jsi Laura, jo? Já jsem myslela, že jsi Matez. Ne, jsem Laura. Taky to vrať, Maty. Dej to. Jsem malý. Matýsku, dej to. Ne, Dej to. ne, Vrátí to, ona si s tím hrála. ne. Matýsku, ty jsi hrála s vláčkem. Taky to vrať. Halo? Ne, Maty nejezdí po ní. Šepty. Matýsek 2 roky a 5 měsíců bude mít. Laura, půl roku. Matýsku, paty. Robčík. No. Matý. Koukni se na mě. Matýsku, co děláš? Já si hraju. S čím si hraješ? Vláskem srdce. Tak to jo. Tady to. Jo, 2. To je napad.